baňku. Vypadá to, že fanoušku opravdu hodně. Tak určitě dokázal, že to auto dopadne v rychle najku, jo. Ale já myslím, že to si dokázal. Na poprvé na Barunce s vozem kategorie Super 2000. Petr Christian Sedl, Christian Brandum. Tak 21. Petr Christian Sedl, Oleg Christian Brandum. Norská. Thank you.
Jonáš, Petr Kristiansen, Ole Kristian Brenumem. Thank you.
Fabia, Super 2000, opět v barvách týmu GPD Orsák Rally Sport, a tentokrát posádka ze severu. Norové Petr Kristiansen, ale Christian Brennum, Santovi 15. Petr Kristiansen, Ole Christian Brennum, oba je tady známe, závodili tady se Škodou Fabia R2, tentokrát přesedli do rychlejšího vozu a byla z toho 15. příčka v cíli. Tak jenom krátkosti Petr říkal, je odpovědět, že doufají, že se uvidíme v příští roce. Určitě se na ně budeme moc těšit.